Ahoj kamarádi, tady Mit a dneska nás čeká strašně moc práce, ale taky strašně moc odměn. Fortnitemers úkolů je kopa a nedivil bych se, kdybyste z nich byli zmateni. Proto jsem se rozhodl vydat video s úkolama už ve středu, i když normálně vychází až ve čtvrtek. Pokud vám tyhle návody pomůžou, prosím dejte like, odběr a můj YouTube kanál můžete podpořit i tak, že si do item shopu zadáte kód TOPMITRANDIR. Děkuji vám všem a teďka už úkoly. A začínáme Horde Rush questama. Máte tady splnit 20 Horde Rush questů. To jsou questy, které dostanete přímo ve hře. Takže si ten mod spuste, otevřete questy a podívejte se, co tam máte. To je například otevírání 50 čestek, což je docela mazec. Potom tam je ničení pickaxou, spawnerů a poslední quest tam je, myslím, zabíjení těch gas zombíků, což postupně prostě uděláte. Potom tady máme získat v jedné hře 400 000 bodů, což není úplně nejjednodušší, ale věřím, že když budete hrát s dobrou partou, nejlépe s kamarádama, když porazíte bose, 400 000 bodů musíte dát. Poslední úkol, který tady máme na tenhle super shakeový backblink, je získat 2 miliony bodů. Naštěstí to nemusíte udělat v jedné hře, nebojte se, ale máte na to lidičky 2 týdny a 6 dní. Takže když si každý den zahrajete třeba jeden Horde Rush, tak to postupně musíte dát. Pár tipů, co pro vás teda mám na tenhle mod, je teda ničit ty spawnery. Druhý, snažte se zabít co nejvíce zombíků po sobě, protože tam máte nějaký multiplayer a získáváte díky tomu víc bodů. A můj třetí tip, určitě hrajte sideways minigun. Na začátku pravděpodobně najdete sice jenom šedý, ale nebojte se, postupně vám padne strašně moc těch částí Kevina a upgradejte si ho. A poslední tip, sbírejte náboje. Kdykoliv máte možnost, sbírejte náboje, protože jich není nikdy dost. OK, a teďka pokračujeme na Fortnitemers event. Ukážeme si, jak získat všechny tady tyhle odměny lidičky. A začneme Ghostbustrama. Krásně nám letí autobus, protože máme namířenou tady na Camp Cod, kde se nachází Ghostbuster. Předpokládám, že bude u toho svého auta. Jo, je tam, je u svého auta. Nazdar, Konráde. Nebo nevím, jak se jmenuješ. My jsi Konrád. A máme do Misty Meadows nebo do Catty Corneru dát seismografy. A tady jeden, u fontány. Lo, super, to hrálo písničku z Ghostbusters. Tady je další hnedka. Sem nahodíme. Ten třetí tady nikde nevidím, takže se vydávám do Catty Corner a Catty Corner předpokládám, že bude přímo tady na dvoře. Písnička naposledy? Ne, mi to dalo level! Ach jo. Další quest nás vede, tyjo, tady do Lazy Lakeu, kde jsou tíhle duchové, kteří se tady vznášejí a dělají binec. A naším úkolem je zničit 3. Což se mi povedlo, zničil jsem 3 puffy, říká oficiálně vymítač duchů. Teďka máme sehnat materiál na sestrojení pasti na duch. Máme totiž získat rozbíjením aut mechanické části, se kterých se sestrojí ta trapa potom. Ale nic mi nepadá, jo. Jo, destroying, tak možná mám úplně zničit. Možná ty auta mám úplně odpálit. Jo, jo. Dívejte lidičky, když ty auto úplně odpálíte, tak z nich tady zbydou mechanické části, takzvané. Oh my god, jdeme odpalit pár aut, bráškové. Patrně to na nás nespadne, ten vrak. Oh, z kamionu jsou, tyjo, z kamionu jsou 3 lidi normálně. Quest hotov. OK, tak se vyplatí rozbít kamiony. A obávám se, že na další quest musím jít do nové hry, protože mám jít do Holy Hedges, Dirty Dogs anebo Pleasantu. Nahodil jsem na sebe už správný úbor, mám správné vybavení, jo, protože brzy nás určitě čeká ničení duchů, takže jsem nahodil Ghostbuster skin a hledáme cedule. Tady je jedna. Další cedule je tady před shopem, tím zahrádkářstvím. Tady straší, takže musíme dát výstražnou ceduli, aby se lidi dávali bacha na duchy. A ještě by tady někde měla být jedna cedule. Jo. Tady v horní části, no teda dolní na mapě. Poslední cedule hotová. A tímto se dostáváme, dámy a pánové, k poslednímu questu, na který jsme si předtím připravovali tu trapu, že jo? Jak jsme rozbíjeli ty auta. Tady tuhle ghost trapu, kterou můžeme umístit přímo tady v Holy Hedges. Takže jdeme přesně tam, kde jsme dávali tu ceduli, že tady straší. A jdeme tady chytit toho ducha, co tady je, takže jste připraveni? Duch chycen, dámy a pánové, do trapy. A dostal jsem tenhle Ghostbusters backblink. Mega dobrý, mega dobrý. Víte, krásně mi ladí k tomuhle skinu. To má tady i na rameni, boží. Tak to je jedna věc splněna a pokračujeme na questy od Dark Jonesyho, za které budeme mít už skvělou odměnu, což je nový glider. Tak se těším. Temný Jones se nachází, jak už víme, protože jsme jeho questy splnili, ve Steamy Stacks. Collect Scrolls je ten quest. A máme pro Dark Jonesyho najít nějaké speciální svitky 2, což jsou mocné artefakty, díky kterým získá zpátky svoje vidiny. Je to něco jako prorok. Pomocí těch svitků
dokáže vidět třeba budoucnost. Na téhle IO základně to není, ale nevadí, protože máme rychle auto, takže si přejdeme na tu správnou základnu, jo lidi, musíte se dívat na to, co je označené, není to na všech IO základnách. Yes, už ho vidím, tady je jeden mocný svitek, šup, jsme v IO základně u benzínky, jo, uprostřed mapy. Teďka mířím do IO základny za Holy Hedges, tady na kraji, protože následující quest budeme plnit kousek odsud. Tak, tady je ta základna. Svitek se tady válí hnedka ve spodním patře, to je easy. A frčíme tady do těchto míst k Weeping Woods. A tohle je strašně zajímavý, jo. Protože, abyste tenhle quest splnili, tak musíte být ve formě ducha. Tak, a tady někde u stromu je, tady to je. Tady u stromu je taková speciální urna. Dívejte na to. Ta není z tohohle světa. Ona je ze světa duchů a proto jsme se museli přeměnit tady na ducha, aby jsme ji mohli přenést do toho našeho světa. Což je docela cool quest, jo. A ten další je sáhnout na kostku máme. Takže nás normálně vysílají přímo do jámy lvové a chcou, aby jsme si sáhli na královnu kostku, lidi. Patrně, aby nás nikdo neslyšel, jest přesně takhle, vůbec tady nedupem. A sáhneme si na žlutou kostku. Takže stačilo vejít tady do téhle lokace. Všechno se tady počítalo jako kostka. Dobře, a co je dál? Něco blokuje jeho komunikaci s tím světem duchů a my to máme zničit. My jsme mu pomohli obnovit tu komunikaci. Má to jít přímo v těchto místech, kde jsem. Přešel jsem na tu druhou lokaci a něco jsem rozhodně slyšel. Jo, tady něco je. Hele, tak jsou to takovéhle krystaly. Jeden rozbitý, druhý. Třetí? What? Oni dorůstají? Co to? Je tam byl nějaký pattern? V jakém pořadí je rozbít? Okej, pořadí tam asi nebylo. Prostě se mi ničil. Co to jenom šlo, dokud se úplně nerozbili. Jonesy už má pro nás připravenou věžbu, takže za ním musíme vrátit a vyslechnout, co zjistil ve svých vizích. To před tebou dvě cesty. Jedna cesta vede k oběti a ztrátě. A druhá k absolutnímu vyhlazení. Myslím si, že mluví o příběhu téhle sezóny. No. Budeme muset něco obětovat, aby jsme vyhráli tuhle válku. Tak jo, už nás bývá jenom Ariana, která se nachází v Believer Beach. Já si koupím tady od Jonesyho Rift. Musím se tam dostat v téhle hře ještě. No kde seš, Ariano? Čau. Vypadáš dobře, holka. Ariana prodává Skara, nice. Máme pro Arianu najít nějakou nahrávku, nějakou kazetu, předpokládám. Tady v Believer Beach přímo. Tady v téhle budově je diskotéka, ne? Myslím. To by mohla být nějaká nahrávka. Jo, něco to zvoní, určitě. Pojďte. Tady jsou Arianiny desky. Je to tahle budova hnedka vedle hotelu. Jo, a potom co seberete tu desku, tak jí máte dát tady na tenhle gramec. Máte jí zahrát. Lol. A zahraje normálně Arianina písnička. To je mega cool, tyjo, to je mega cool. Ajaj, obávám se lidičky, obávám se jedné věci. Ariana po nás bude chtít, ať zabijeme toho velkýho, toho obra. Teďka po nás chce, abychom studovali jeho stopy. Tak to jsem potrolenej teda. No nic, dobře no, tady jsou jeho stopy. Ještě musíme najít jedné stopy. Ty jsou třeba Holy Hedges. My budeme muset hoši pro Arianu zabít toho velkýho. Do toho se mi nechce znova. Hledáme stopy, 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 kde jsou stopy? A tady, už je vidím. Tak, mrknem na ně. Jup. Ariano, čověče, stopy mám prostudované. Co teď? Co musím udělat teď? Dobrý den. What, co to bylo za flik? Zabij nějaká monstra a z nich ti padnou speciální symboly, které potom prozkoumáme společně a zjistíme o nich něco víc. Blbý je, že už tenhle zóně nemám asi kam jít. Nahodil jsem backbling, co jsme dostali za odměny a mám i ten glider, tak jsem na něj zvědavý. Ten backbling je by the way super. Tomu driftovi se teda nehodí, ale jinak je super. A glider, co glider? Jo, cool tyjo, je zadarmo, proč ne, hele, proč ne? Je základní vybavení, musím se dívat, jestli z nich nepadají nějaké symboly nebo něco. A jo, něco tady je, hele. Dívejte, tady tohle. Oh, mám jeden, musíte actually pozbírat. To je docela na prd, vzhledem tomu, že tady spawnuje spousta zombíků. Dobrý, dva mám, onem, ještě jeden. Myslím, že mám všechny. Jo, jako bylo to offouse. Čel jsem tam bohužel nevybavený skoro, byl velký risk, ale podařilo se mi to, takže pohoda. A co má pro nás Arianič Grindič dál? Máme něco udělat s těma symbolama, nějaký rituál nebo co? A rituál se symbolama můžeme udělat ve Weepingu nebo v Misty. Já jsem si zvolil teda Weeping, to si myslím, že to bude bezpečnější. Jo, už to vidím konečně. Takhle tady je dost lidí, ale. Jo. Pickaxe note. Počít.
crouch, no. OK, rituál splněn. A dobrý, poslední quest actually není lidi zabít toho caretakera, jak jsem se bál. Ariana říká, že má dobrý výhled na ta monstra a stačí, abychom zapálili signální světlici a ona tam pošle lovce. Já jdu teda tady na tenhle kopec, protože tam asi myslím, že bude ta světlice vidět úplně perfektně. Jo, tyjo, tak to je pořádná světlice teda, to je vyloženě rachejtle. OK, tak jdeme vypustit rachejtlu. Vy se k nám připojili do boje. Aha, my mám vypustit více. OK, my všichni lovci věděli, že mají jít bojovat. Oh my god, nech mě, opravdu vás budu muset zabít. Další rachejtle se nachází tady nad Dirty Dogs. Honem, dokud jsem stín. Oh! Tak. Yes, můžete to vypustit jako stín. A poslední, Craggy Cliffs. Honem, než to bude dávat za pět. Kde to je? Tady v Craggy Cliffs. Jo, už to vidím. Tady nahoře. Tyhle. Dopal to. Ok, všichni lovci. Teďka vědí, že začal boj proti kostce a my jsme si vysloužili určitě nějaké pěkné odměny. My si určitě vysloužili od Ariany za pomoc. Tak a tady je takové překvápko pro členy Fortnite Crew, protože my dostaneme kromě té pickaxe od Ariany ještě tuhle její jednu variantu. Ostatní dostanou tady tohle a my máme tuhle a ještě jednu. Tak jo, máme skoro všechny odměny tady z Fortnite Mers eventu, které jdou získat. Nám pouze dodělat dva Fortnite Mers questy. Tak abyste viděli svoje Fortnite Mers questy, tak musíte normálně jít do hry, podívat se na questy a potom je to tady tenhle dýňák, jo. Tady mám quest například, mám pozbírat 15 sladkostí a další quest je zabít oponenta Pumpkin Launcherem. Sladkosti se strašně snadno dají najít ve všech městech. Stačí jít před nějaký dům a rozbít takovou tu nádobu se sladkostma a prostě pozbírat, co to tam je. A Pumpkin Launcher to už bude horší, no, to se mi popravdě v tomhle videu dělat nechce. Určitě časem, až někdy budu normálně hrát, tak potkám Pumpkin Launcher a někoho s ním zabiju. Dneska spousta nových věcí, pickaxe, nový batoh, glider máme nový a až si splníte Horde Rush questy a tady Fortnite Mers questy, tak budete mít ještě super trailu a super backbling, ale s tímhle není kam spěchat, že jo líč. Pokud vám video pomohlo, prosím dejte like a já se na vás budu těšit u příštího videa, musím víc stříhat tohle video, myslím si, že bude mega dlouhé dneska, tak se mějte, ahoj.